Zdar, já tě vítám na vašeho farmvlogu. Dneska jsme započali sázení brambor u nás doma. Dali a rozáry. Rozáry už máme zasázený. Jsou červený, těch máme 10 brást. Dneska neřídím, dneska tady pouze kontroluju. Na sazice, jestli to správně všem funguje. Děláme takovou zátěž, se dá říct. Jo, je to trošku ke svahu, tak to trošku tak ladíme, aby to bylo rovně, jo, tady bude zasázet ty ústrojí. Stejně i na marskách, pokud se nepletu na starých, tam bude buď čtyřřádkový nebo dvouřádkový, co si já pamatuju, co jsem viděl. Tohle je dvouřádkový sazeč, dá se tam cca tak těch 4-5 pytlů toho, takže to má tady 250 kg. Teď máme teda sadbu menší, tím jsme měli, co byla rozára, tak jsme měli velký, byla velká sadba, a teď máme dali a ty jsou malý. Ono fouká, doufám, že to dobře slyšíte teda, ono fouká, ale snad to budete dobře slyšet. Klasika Zetor 7745, na souvratě máme 70 s károu. Výměra, tak máme za hlavenku hektar. Půl hektaru máme pšenice ozimou. A půl hektaru brambor. A mi dole jezdí Paula, už prosejvá. Dneska jsem vám vlastně točil jedno takový video, zvláštní video z drona, nebo komentovaný video. Takže by tam měly být dvě kamery, jedna kamera z drona, taky kamera z hlavy. A bylo by to být komentovaný, tak doufám, že se vám to bude líbit. My teda neprosejváme, dáváme to rovnou jak do země, protože to by se finančně nevyplatilo, co si budem. Takže kamení tady je, něco co vidím, tak se vyzbírá. A bohužel zbytek najde kombajn, no. S tím se nená bohužel nic dělat. Hezky dá hlína, protože až to trošku oprší, to z toho sleze, aby nebyly vidět brambory, ale kdyby se to tak stalo, tak se vezme plečka a naplečkuje se to, což díky tomu vlastně odstraníme plevel, který tam začne růst, bodláči a různý, a vlastně přihrneme i tu hlínu k těm bramborám. Tak. Dali jsme nakonec. A otec si to zvedne hezky. Otočí se a pojedeme dál. Soukromí k nám ještě dál kejdu, takže to je pěk parádně pohnojený. Z podzimu se tam možná vysrčky. Jestli dá sám hnuj nebo ne? Dával sám už tím hnuj. Možná jo. Ty tam dál feká kejdy. Trošku tady máme pšenici. Ta pěkně, jsme teda měli trošku žlutou práci a tady místa má trošku, ale je to dobrý. Ale vlastně se ti otevřej dveře, nezavíráš to pořádně. To máš toho oči. Takže. No, budu to muset vyfoukat v tom zetku, ale to se náje dělat. Je tam potřeba vidět na to sázit ty ústrojí. Ještě klasika. Tak, a sedne si zpátky na oře. Jdeme dál. To je přesně sázicí ústroj, který jsme studovali ve škole, ale kdybych byl takový inženýr, si toho tolik nepamatuju. Bych vám toho tolik pověděl o tom. Vlastně je to. Ta násypka je tam nějaký šoupěk, který se pomocí hnacího kola takhle kolíbe, ale jakož tady máme dvouřádkový, tak do obou, dá se říct, sekcí se za tím pohybem dávají brambory, aby se to hezky rozsypalo rovnoměrně potom. Tak tady máme kamen, tak ho vyhodíme, hodíme ho, dáme do hajzlu. Tak teď jsem si pomohl. He, fuk. Tak máme kamen, dobrý. Oběhneme ho cest, oběhneme ho. Z
Tak, můžu frčet dál. Co se ti nezdá? Tady je jeden. Tady. Dej tam za něj, hodin lů a dej tam za něj jiné. Počkej. Prvě mi vypadlo tady, počkej ještě. Tak. Můžeš frčet. No, taky jsem už chtěl stane se v těch žabkách nebo těch uchytek. Zasekne brambor nebo třeba půlka a nevypadne a zamezí tomu, aby tam se uchytil další brambor a pak máte vynechal. Tak, my dojedeme na souvrat, naplníme dva pytle brambor zase a pojedeme se dál. Já jsem myslel, že vám tomu natáčet nebudu. To je nevím, jestli vás to zajímalo, když teda neřídím. Ale nakonec jsem si řekl, že jo, že to zkusím. Uvidím, co tam chce mi na to. Zase to je něco jiného, není to furt jen za volantem. Mluvám se, že mluvím, tak možná ne, doufám, že mi rozumíte. Ale mám roušku, takže moc mi slyšet asi není. Nemám to kvůli nákaz, ale kvůli prachu, který mi nedělá moc dobře. Tak doufám, že tam bude něco slyšet. Tak jo, to. A to jde nakonec. Tak. Jinak sbíráme to krymákem. Co mám u nás v práci, jak nám to sbírají. Nezbíráme to ručně. A jak tam jsou oni? Nechceme, tam asi ten brambor narvaný nějaký, taky vyndáme. Jsem sladka pojet na technickou, my musíme trošku poladit. Jseš po technicky, nám je to tak, aby to hezky prošlo v klidu. A pak se na tom bude pracovat. Tak pojď se a klid. Dobrý. Jo. A on tam občas prostě tam nějak padne, no. Tady vidět taky, protože ještě taky odušený. Tak už tam jo, jo, jo. Tady dokola, jo. Tak. Vezmu tenhle, to je jedno, ty. Tady není vidět, jak se práští, jo. On tady všechno do huby, viď? Nevidíš to, no? Práší, že to ještě nevadí. Tak, čekat, tak. Tak, no. A čup. Počkej. Tak. Ještě jeden. Zamažím se, namačknu. Hm? To dáme, ty jsi. Váš tak, ne. Kde? Jo, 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 jo. Tam mám na kopce ještě voda náš, s fendem. Tak jsme ponojili. A to už by mě se skoro hotový. Tak. Dobrý. No, s ním. To není vidět, já to nevidím. Jo, dobrá, já se tam to zaměřím. Se na to zaměřím. Dobrá, dobrá. Tak. Tak. Zvedni to, zvedni to, zvedni to, tady sázet nebudem. Dobrý. To první jedí, to bylo hrozný opejdu, jsme to museli obíhat, aby jsme se to neroztáhli po poli zbytečně. Takže to bylo strašný. A doufám, že mi rozumíte, protože já mám tu roušku. No již ho zapně, já tady nemusím vůbec bejt. Ježišmarja. Tam to i ostříhám bude.
Tak jo, nasedneme si na palubu. Tak, jdem. Vyletíme dál, uděláme si, udělám ještě jednu točku. To je pro tohle video všechno. Tak, ono v půlkách, to se omlouvám. To neovlivním prostě. Můžeme se koukat, jestli nebo nějaký ten brambor zaseklej. No, tady to najíždí na tu hranu, tím pádem se to rozevře a pustí ten brambor dolů. Je to rozevřený až po až úplně dolů. Tam to asi jak to jede, tak se to nabere brambor, vyjede to z té role, chytí ho a zase a znova, furt dokola. Tady máme hrací kolo toho všeho. No, tam se dají nastavit různý uhly. Například, když jdeš na svahu, tak pomocí tyhle ty pásoviny, tak je ten žlutej tohle, tak on pomocí toho si to dáváš. Když třeba jsi na svahu, tak si to kolo narovnáš nebo si to trošku ohneš. No. Ale to chodí dobře, je v pohodě. Takový práší teda. Mám oči teda plno, oči mám plný úplně toho, ale co se dá dělat, no. Ale vyhodíme. Klíček taky vyhodíme. No. Taky drobnější, no, ale to nevadí ničemu. Tam zpátky a už to pomalu bude. No, tak když dřív vlastně jsme ještě neměli tenhle traktor, tak jsme hodně jezdili, jak jsme jezdili jenom prostě naložili jsme doma a jeli jsme na záhamenku. Jenže to bylo prostě vysázel tam zpátky a musel si jet plnit, no. To prostě bylo nic moc, co si budem povídat. Jo, prostě bylo to nic moc, no. To je prostě to neovlivním. Nebo takhle, já jsem řekl úplnou kravinu. Prostě museli jsme jít domů a hrozně to zdržovalo, no. Časově přejet, dám zpátky. A konečně, když už máme teda ten nový druhý traktor, tak se 7.7. sázíme a se 70 si to vždycky dovezem sem na pole, tak je všechno na jiný káře. A pro žádný přejezdy nejsou třeba, je to prostě jednou tak rychlejší. Takže... Ajajaj, zuby jsou všechny, je to dobrý. Tak, nasázíme to tam všechno. Já si vlezu na kormidlo. Tady je, počkej. Hele, tady je zase. Tady jeden je, tady byl jeden. Ten náhle brambor. Tady se mi zdá, že byl jeden. Čekaj, škoda. Taky, kurva. Protože ne. To ne, on že byl až tady zajetý. Já si myslím, že by asi takhle, no. Nevypadl. Že by asi nevypadl. Víš? Dobrý. Tohle dobrý. Tak. Tak jo. Chceme tu spojku udělat, no. To je v prdeli. No je to možný, no já nevím, musí si to vyzkoušet, no. No tady asi nebude nic třeba, tady je hrozný hlínek. Už se těším na ty odborníky, jo, proč tam stojíš, ale to má tebově se řízený. Jo. Vždycky to vyrostlo, když jsem takhle tady byl, v pohodě to všechno začal růst. Takže nevidím důvod, proč. No vidíte, když končí vlog, tak ono přestane foukat, no. Co se z toho postrali. Jinak dneska jsem čet komentář. Dělej farmvlogy ve středu i v neděli. Jako proč, já nevidím důvod.
stejně, co jsem se bavil s lidma, se staršíma, tak na to většinou... Jo. Tak na... Bobočkej. Jeď. Co jsem se bavil se staršíma, tak... Oni se na to nepodívají třeba v neděli, oni se na to třeba podívají v týdnu. Jo, takže v klidu stejnu se na to podívají k večeru někde, nebo... jsem se bavil s Koubičem taky. On říkal, hele, já se na to podívám v pondělí, v úterý, nebo nějaký jiný den, dám si k tomu pivo, jo, 2-3 kousky si u toho dá. Takže asi nevidím důvod to vydávat častěji, protože ten člověk by se v tom ztrácel, ale ve finále by to nestíhal, jo. Stejnu tam dávám jiný video se střih nebo tohle. Asi vím, že to úplně ne všechny zajímá, ale je to to, co mě fakt hodně baví dělat tyhle videa, sice to nemá takový zhlédnutí, ale kvůli tomu to ve finále nedělám, jo, naště to třeba, že nebo zamrzí, že to nemá takový zhlédnutí, když se člověk s tím dá práci, investoval do toho peníze a podobně, ale nevadí mi to. Nevadíte, když pěstky, on to je podle souvratě, že to vůbec nevadí, čemu. Tak. Šup. To je fajný traktor, to je fajná mašina, protože je to nejlepší, že jo? Napište Zetor nejlepší s hashtagem do komentáře. A kdo má doma Zetora, ať dá like. To musíš, protože jinak jsi pravý faroušek Zetoru. Dobrý. Co? Jo, takhle, aby to jo, jasný. No, asi jo, člověče. Já vím, minimálně, no, jasně. Jo. No. Má na tady ještě jeden? Jo, ještě jeden dáme. Máš takhle jeden dál zpátky. A už bych asi nedal, nebo zatím bych počkal. A tam. A myslím, že nebo budeme dávat víc. A ne, uvidíme. Si tam ho celý. Nebo přejeden tam a zpátky uvidíme. Hle, asi jo. Pojďme na horoční, nebo jo, přejeden tam a zpátky a uvidíme. Hle. Jo, dobrá. Jo, čeho si bys u boty, protože já tam mám kamení už. Tak je tlačí mě to. Tak jo, tak já doufám, že se ti farlok líbil. Doufám, jestli v té první části slyšel, protože to je fakt foukalo. A nějak jsem to nestihl eliminovat, ještě jsem měl roušku. Teď už jsem bez ní. Tak doufám, že se ti farlok líbil. Jestli jo, tak dej odběr, like, sdílej, komentuj. Zvoneček hlavně, ať ti neuteče žádný další video. A já se s tebou loučím a u dalšího videa zdar a daj like.